A ze Cínuš od Quod Steelu pro Balance Sport z výroby vlastně z Jižní Afriky. Je to opravdu pořádný kus házecího nože. Vlastně full tangový, takhle se střenkami z materiálu. To byl nějaký ten polypropylen nebo něco takového, co vlastně ještě používali nebo používají na mačety. Tady je to takhle přišroubovaný z obou stran. Je to teda plný full tank. Střenky vlastně nedosahují až takhle po tu hranu jakoby tý hlavy nebo toho zakončení čepele. Na dílku to má nějakých 33 cm, z čehož čepel je asi 23 a váží to teda dost. Ono samozřejmě hodně to padá na tu čepel, jak je takhle vyprofilovaná do takového skoro římsko-dýkovitého tvaru, nebo tvaru třeba i řecko-římských nebo přímo římských řeckých mečů. Je tam nějakých 450-460 gramů, vádí výrobce broušený. Je to vlastně jakoby vždycky faceta a faceta na straně, ale není to úplně vyloženě do ostra. Jo, ono to je, je to teda uhlíková ocel 1055 a ta tvrdost tam pochopitelně bude nižší, aby ten nůž měl co nejlepší houževnatost v rámci toho vrhání. Takže tady v Cold Steelu přímo volili, že se to nedobrousilo až třeba do této částky. No i v rámci toho zabodnutí při tom vrhání, tak tam by asi, nebo takhle samozřejmě závisí, jaký ten materiál, předmět se zvolí, ale co se týče potom zabodnutí té čepele, tak si myslím, že je to naprosto dostačující, že by to víc asi ani nemělo smysl. No by to samozřejmě šlo ještě přibrousit nebo nějak to rozšířit v rámci vlastně tohoto používat jako normální nůž. Tady taková jako poloviční záštita, nebo jak to říct. Tady s možností takhle toho uchopu jinak. Ono pak samozřejmě závisí na technice hodu ještě. Jak to kdo uchopí, jak je kdo zvyklý, nebo jak kdo takhle umí házet, že jo, samozřejmě buď s rotací nebo bez, jako přímo běžně přímkou. Nůž se prodává bez pouzdra, já jsem ji dostal svého nejlepšího kamaráda a ono vlastně pouzdro, to je pak taková opravdu čistě látka, to se musí dokoupit zvlášť. A vlastně já mám za to, že tady z té výrobny nebo divize v Jižní Africe, no tyhle ty nože už se pomalu stávají nedostupnými. On Cold Steel pak ještě měl nebo má v nabídce další ještě házecí nože jiných tvarů i s opletem na rukojeti. Je to takového samozřejmě trošku rustikálnějšího, hrubějšího ražení, ale tomu odpovídá i ta cena a na ten účel to určitě splní, udělá to hodně radosti a za málo peněz hodně muziky. Na YouTube je i video, kde je ten nůž testován a vydrží to neskutečně, opravdu, že jo. Samozřejmě musí se to brát jako celek, jo. Ono pak i v rámci toho materiálu použitýho, zpracování, zakalení a tak i ty nižší tvrdosti by to asi nemělo smysl vyloženě z toho ten extra ostrý nůž dělat, protože to ostrý prostě nebude držet. Jo, je to. Ta tloušťka té čepele jsou nějaké 3 mm.
Tady je vlastně takhle ještě. Tam je ten nápis z jedné strany toho modelu, a to já to trošku přiblížím. Tady je vlastně Code Steel Jižní Afrika. Je fajn takhle na jednu stranu zase, že výrobce zvolil tuhletu variantu, že tam ty střenky jsou, ono to samozřejmě jde odšroubovat, jo, že to pak už závisí na každém, ale že to k dispozici je. I k mýmu překvapení je to v uvozovkách docela v rámci možností symetrický. Opak závisí kus od kusu samozřejmě. Já mám od Cold Steel ještě mačetu. Ten typ Bolo. Má o někud o něco užší čepel, jako na tloušku. Tam si myslím, že to bude asi standardně, jako se dělává nějakých 2,5 mm nebo 2,7. A právě ten materiál hned, co jsem to jakoby držel v ruce, tak ty střenky, tak to cca na to odpovídá, jo, že to, je, to je, je to takový, není to samozřejmě vyloženě zitel, nebo nějaký ten GRN, FRN, nebo ty různé jiné derivace, akorát samozřejmě s nějakou úpravou nebo nějakým jiným obchodním názvem, že jo, je to prostě trošičku taková lacinější varianta, ale na ten efekt, na to používání to vůbec nemá žádný význam. Já sám jsem s tím ještě házet neskoušel, ale určitě to budu mít v plánu.